To si dovolím a prosím, kontrolujte mě, navrhnout usnesení v tomto znění. Rada České televize žádá generálního ředitele. Rada České televize žádá generálního ředitele, aby požádal advokátní kancelář KŠB o vydání souhlasu s postoupením materiálu právní analýza volebnímu výboru Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky a mediálnímu výboru Senátu Parlamentu České republiky. Za druhé, Rada České televize žádá generálního ředitele, aby v případě vyslovení souhlasu kanceláře KŠB vis bod 1 tohoto usnesení postoupil materiál oběma komorám Parlamentu České republiky. Děkuji, návrh usnesení jsme slyšeli, dávám o něm hlasovat. Pane generální, máte za ještě před hlasováním slovo? Já se jenom technicky chci zeptat, jestli to teda, jak to mám vnímat to usnesení, protože rada svoje povinnosti má definované zákonem paragrafem 8 a 9 a jestliže teda vy říkáte, že usnesení je, že rada žádá generální ředitele, aby něco učinil, tak jestli, když to já neučiním, protože je to věc, kterou rada nesmí podle zákona dělat, tak jestli tím poruším to usnesení nebo neporuším. Jenom tomu chci rozumět, jak mám celou tu situaci vnímat. Hanka Lipovská. Za prvé, nedomnívám se, že je to porušení zákona, to uznávám, že je věc názoru a nemá smysl tady o tom diskutovat. Pardon, já jsem se neříkal porušení zákona, já jsem se ptal, jestli nebude tady hlasováno, pokud to neučiním, tak jestli příště nebude hlasováno usnesení, že jsem nesplnil usnesení. Na to se ptám. Rozumím vám, pane generální řediteli, tak otázka je, co bude příště a kdy bude příště a v jakých formátech se tady vůbec budeme dále scházet při těch změnách, ke kterým dochází, nicméně z mého hlediska. My vás jako generálního ředitele České televize placeného z peněz koncesionářů žádáme, pokud se vy rozhodnete, že naši prosbu, nás jako členů rady, nesplníte, tak je to samozřejmě zcela legitimní, ale zároveň to dává určitý signál, jak vůči oběma komorám Parlamentu České republiky, včetně jejich budoucího obsazení, proto mluvím o komorách, nikoli o jednotlivých poslancích a senátorech, a vůči veřejnosti. To si myslím, že není věc, za kterou byste vy byl potom jakýmkoliv způsobem stíhatelný, popotahatovatelný. Pouze to ukazuje, jaký je váš přístup k penězům veřejných koncesionářů. Nic víc a nic míň. To je tak nefér, co vy děláte. Tak nefér. Pardon, hlásí... Žádal jsem vás o ukončení diskuze, jo? Tak jestli Martine, chceš k tomu něco, tak řekni dobře. Ano, Martine, máš slovo. Tímhle se ale, paní kolegyně, snažíte manipulovat pana generálního ředitele do něčeho, co prostě on nemůže udělat. To jako zase vy tady hrajete divadlo, jako vždycky. Prostě jak, jako... No to je váš pardon, prosím, nehádejte se. Pana generálního ředitele, já to tady poslouchám, jako nic jsem tomu neříkal, ale tohle už je moc. Hlasil se ještě René Kín a pak už pojďme hlasovat. Dobře, jenom dvě poznámky. Hanko, buďte prosím přesná v těch poskytovaných informacích. Já jenom se vrátím k tomu semináři nebo k té pozvánce toho příslušného senátního výboru. Nebylo to opakovaně, stalo se to jednou. Kdy jsme byli pozváni kolega Šarapatka a já. Pro mě bylo velkým překvapením, že nebyli pozváni třeba členové vedení rady, jo, což jsem těm senátorům taky řekl. Ale pakliže používáte tu argumentaci, používejte ji přesně. Jo. Tady se neděje to, že opakovaně za účastí generálního ředitele a některých radních v podstatě něco podobného děje, za A a za B. Opravdu věcně stáhněte ten návrh, jo, protože... Je rozumné držet se nějakého postupu a vyžadujeme si nejdřív vůbec informaci o tom, jestli příslušná advokátní kancelář mu dá souhlas. Jako je to myšleno dobře. Já si myslím, že v tento okamžik je to vlastně jako špatně, ten postup. Vůbec hlasovat o tom, jo, to říkám ze vší úctou. Děkuji. Tak teď už prosím opravdu poslední slovo Hanka Lipovská, ať nám řekne, jestli chce, aby jsme o tomto usnesení hlasovali, dám o něm hlasovat, nebo jestli si přeje ho stáhnout a tím ukončíme bod číslo 4. Tak
přeji si, abychom o usnesení hlasovali, ale zároveň se omlouvám panu generálnímu řediteli, panu Kýnovi a panu Šarapatkovi, že jsem řekla opakovaně. Samozřejmě tím, že nebyli jsme na daná jednání zvání jako členové rady, tak jsem neměla informaci o tom, že to bylo pouze jednou, a omlouvám se vám za to, že jsem vám takto podsouvala jinou situaci. Technická ještě Zdeněk Šarapatka. Bleskem, paní kolegyně, senátoři na náš dotaz nám řekli a slíbili, že pozvou v uvozovkách protistranu, takže byste viděla, že jistě na to dojde. Díky. Děkuji. Nyní tedy dávám hlasovat o návrhu usnesení předneseném radní Hanou Lipovskou. Kdo je pro toto usnesení, ať zvedne ruku. 3. Kdo je proti tomuto usnesení? 4. Kdo se zdržel hlasování? 2. Usnesení nebylo přijato.